naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 16. dílu gameplay série na hru Watch Dogs Legion. Celou dobu teďka odhalujeme, kdo je vlastně Zero Day, pomáháme Richardu Malikovi, což je taková krysa v organizaci Sears, a odhalili jsme, že to může být ten Zero Day Emma Childová, což je nějaký oficír, prostě nějaký důstojník nebo prostě nějaký zaměstnanec v tom Searsu. A teďka jsme, polský hitman padl do pastí a teďka ho unesli. Takže on je teďka na tomhle, na téhle lavce, a možná tam bude i Emma Childová. Jinak tady je ambasáda Spojených států amerických. Budeme dneska hrát za tu borku, co má MP5-ku. Dal jsem jí jinou masku, dal jsem jí tuhle sukni, tyhle luxusní zelené boty, a prostě dal jsem jí tenhle top a sukni, a nevypadá moc sexy. Tahle náhodná Asiatka vypadá víc sexy. Víc jí to ladí, tohle je prostě, a ještě jsem jí dal tohle brašnu. Takže vypadá, a ještě tenhle klobouček. Vypadá docela divně. Plus se mi blbě hraje, protože se trochu odráží televize. No, slunce svítí do televize a to se odráží a je to docela nepříjemné, protože zrovna ve hře musí být noc. Takže to je ta lavka. Plus se mi ta hra nějak bugá, takže mi neukazuje vůbec ten úkol. Takže možná to budu... Jo, už se to ukazuje. A neukazuje se to jako tam, jako. A už se to odbugovalo. Musím si říkat, že se to zabugovalo úplně. Jinak jsem si dal takovou masku, takovou s korunou, hele, takhle. Vypadám ještě víc sexy. Ale jde poznat, že jsem žena. Protože vidíte tu sukni a boty a tak no. A to je ředitelka přímo, já jsem myslel, že to je jenom nějaký důstojník nebo nějaký prostě, jak bych to řekl, nějaký vedoucí, ne, že to je přímo ředitelka. Tak jsem myslel, že to je nějaký vedoucí a ne přímo ředitelka, tak jdem. Ok. Musíme zachránit polského hitmana, protože padl minule do pasti. Ok, takže tady jde vidět, že ta lavka se teprve staví, čověče. Tady se mi to hezky svítí, ten mobil do obličeje, jsem velice rád. A jo, to je ve spod tady. Asi to skončí před střelkou, protože ten díl se dobře hraje jako střílečka. Ne jak dvojka. No. Bezva. Jinak zase vidím digi klíč, který si stáhnu. Nemůžu si ho stáhnout, takže se musíme přiblížit. Tu žijou bezdomovci, ne? Ok, já myslím, že tady tyhle sudy je enemák, ale tyhle sudy není enemák. Stáhneme si klíč. Nestáhneme si klíč, někdo mi vidí. Nevím kdo. Nikdo tu není. Ok. Stanem si klíč. Jinak on je tam prej, ten polský hitman prej. Stáhli jsme si klíč. Vidím tu zase borce s vektorkama. Ten má 308 pro změnu a ten má broku. Bezva. Ani jeden nemá vektorku. No, nelez po tom, že bříko nelezla naštěstí. Takže tak, počkej, a ho to asi nezabije, protože má fakt nařachou helmu, jako. Počkej, já ho trochu odlákám. No. Bezva. Teďka tady toho frajera s brokou. Ono to nejde, protože tady není ten skill, aby jako prostě dala mu takedown jako takhle z toho plotu, nebo jak jsi to říkal, z toho, no on, aha, ono to nejde, lidi, podívejte se, on je od toho trochu daleko. Aha, já jsem myslel, že u toho je pár centimetrů. Nejde to. Škoda. OK. Takže tak. To je na terminál vlastně, na tenhle. Takže to hacknem. Za tohle ženskou asi nebudeme hrát celý díl. No můžeme, ale nevím. Jinak já jsem měl tak 22 tisíc eto a na Piccadilly jsem utratil za tohle oblečení 10 litrů, no. Takže nevím, asi bychom měli hrát celý díl, když jsem si koupil tohle oblečení. Já jsem ho nestřelil do hlavy. To jsem měl. Vektorku má. Bezva. Ty, a to je dobré mít takové boty a dávat ty kopačky.
To jsou sexy kořzačky, podívejte se na ten zip. Stály, nevím, tak 2 litry. Aha, jasně, já jsem to tady obešel, ale mě najednou úplně začaly bolet zuby lidi. Úplně z ničeho nic, jako, tak úplně random, jako. Nevím proč. Jedl jsem teďka něco, jo, ty chleby. To je no. No, bude filmeček. Kde je ten polský hitman? Kámo, tak kde jsi? Ty, ona vypadá hrozně v tom oblečení. Do you want to know why I did it? Because you got a death wish? Because we have something in common. Richard Malik stabbed both of us in the back. Watch. Albion's new policing contract has promised. Everything's safe your end. Well, it will be. First you're going to tell me what this is really about. Right. I'm infiltrating a terrorist group called DedSec. I'm setting up a meeting with them, and your men will capture them before DedSec arrives. So that's the They can't know it's a setup. You are a piece of work, Richard. What the hell are you getting out of this? Dead terrorists. To je krysa, kámo. I can't prove it yet, but I think Malik was involved in the bombings and the cover-up. What's more, I think he and his conspirators are planning to do it again. He said you was doing that? He would. It's basic tradecraft. Wanna sell a lie, weave it into the truth. So we're supposed to just trust you now? I had something more transactional in mind. I have your operative. Help me kill Malik, and you get them back. That door will unlock in 30 seconds. Proč musím zabíjet Malika? Já zabíjet Malika nechci. Teda chci, protože to je pitomá krysa. To je krysa, kámo. To je taková krysa. To jsem nevěděl, že spolupracuje s Nigelem. To je krysa, kámo. A jak chci polského hitmana, kámo? A kde je? Aha, to byl celý ten úkol. To je trapný úkol. Bezvano. A jediné, co jsme zjistili, že pitomá krysa. Což je dobré, no. Počkej, já si tady dám něco. Jo, můžu vypínat turety, to se hodí, jako v některých situacích. Dám mi tohle a to je všechno, nazdar. No. Malik is in charge of Zero Day. No jo, no. A co mám dělat teďka? Hele, trezor. Well, you want to poison him at least? We haven't poisoned anybody yet. Aw, oh, shut it, Bagsy. We're shooting him. Noted. I'll contact Child and tell her DedSec has agreed to help. Takže počkej, Childova nakonec není Zero Day a nakonec si pomůžeme zabít Malika, která je prostě krysa. Bezvano. Protože všechno nám předával, všechno, co zjistil o nás, předával Nigelovi. Bezvano. To je krysa. No, sami jste viděli v tom filmečku. Pitomá krysa. Jak jsem říkal, co si zač? Jo, to by šlo. Tak jdeme do Trafalgaru. Počkej, jak vylezu odtud. Nevím. Jo, takhle. Jdeme. Počkej. Tak kdo je ten Zero Day? Neříkej mi, že to je Malik. Nevím. Takže sejdeme se s Malikem a někde ho na Trafalgaru zabijem. Nebo ne? Protože mi to píše zachráň operativce. Aha. A já si myslím, že se máme sejít s tím blbečkem. Ne, musíme zachránit prvního polského hitmana, to je důležitější, to chápu. Ale počkej, můžu se tam teleportovat i odtuď? Počkej, to je tady vlastně Waterloo Plaza. Tady bylo v tom, jak se to jmenuje, v tom syndiketu bylo právě to nádraží. A tady není lidi žádný nádraží najednou.
tam bylo Waterloo Station a teďka je tam jenom Waterloo Plaza, jako co to má být za skem, jako. Tak zrušili ty koleje tam, jako nebo co, nebo to schválně zrušili, aby jako nemuseli dělat nádraží, jako ti vývojáři. To je jako v budoucnosti se nepoužívají vlaky more, nebo co, jako, tak jak se jako dopravují jako v rámci Anglie, jako jenom pomocí aut, to mi jako připadá trapné, jako ne každý má na auto člověče mor. No nevím, jako. Jasně, tam jsem nevzal technické body blbečku, jako. Nevzal, škoda. Škoda. Ale můžeme se dívat na její sexy zelené boty. Ty jsou velice sexy. More nemůže být teře den. Protože by se to hodilo víc, jako. Takže tak, no. Já se furt dívám na pravou stranu, kde mi vidíte, jako. Chápeš, protože mi se to zobrazuje na tom PlayStationu. Ale ono to není jak na počítači, že prostě se hrajete hru a webku vidíte vlastně v OBSku třeba, jako chápeš. Ne, tady v tom PlayStationu je to tak, že vy tu webku vidíte přímo v tom gameplay, takže hrajete hru a vidíte sami sebe napravo nebo nalevo, záleží, kde si to dáte. Je to trapný, jako, protože to docela ruší, jako, při tom hraní. A já furt se většině dívám napravo, tak proto se asi ptáte, proč se furt koukám napravo, protože tam vidím tu webku. Jo. A místo, abych se díval sem, doprostřed, kde je kamera. To je té ulici, ne? Co je tady hned u toho? Tam, kde jsou ti bezděláci, kde jsem jenom byl. Kvůli jinému úkolu. Nebo kde to je? Z někde v pytli, jako. Ale nemůžu najít tu ulici, ten vstup do té ulice, jsem myslel, že to je ta ulice tady tohleto. Ne, není, jako. No, tady to je. To je tady normálně nějaký gang, kámo. Kellyovců. Pašerák. Pašerák bez tak ne skamer. No to je opravdu skamer, kámo. To je fakt gang, kámo. Ani jeden nemá kverpa, nebo že to je fakt gang, to jsou úplně gangsteři, jako. Jo, tady to je. A to je jako polský hitman někde tady? Nebo kde, jako? Ale no tak! Duncane, proč seš tady někde prostě v díře, kámo? Okej. Okay. Jsem čekal, že bude tam na tom, na té lávce, a ne, on je prostě svázaný tady, jako. Jako dělá si ta hra srandu, ne, jako. Nazdar, kámo. Chyběl jsi mi úplně nejvíc, jako. A ne, fakt, jako, to není sarkazmus. Věřím. Že jsem říkal, že je profík, že měl horší mučení než tohle. Sám to teďka říkal. To bylo pro něj úplně pohoda. Ale my za něho hrát dneska nebudeme. Jdeme do Trafalgaru, dojedem tam, Moor. Malika takzvaně vysypuje. Jak, no, hodně ho vysypu. Jinak jako to scházení s Malikem v minulých dílech mi připadalo, jako kdybych se díval na Mission Impossible 5, co bylo, no, v Londýně většinu času, jestli si pamatuju dobře, no, tak první polovina tam byla. A vím, že tam taky se takhle scházeli. A hlavní zaporák byl nějaký hitman, něco jak polský hitman. On byl vlastně i v šestce. Ale tam hlavní zaporák byl vlastně taky ten z pětky. Už nevím, člověče, jo. Hlavní zaporák Mission Impossible 5 byl ten chlápek a v šestce byl taky hlavní zaporák, protože tam udělal tu blbinu někde v tom Kašmíru, nebo kde to bylo, už nevím. Vlastně Mission Impossible 6 byla v Londýně, vlastně tam udělal i ten Hunt, ten Tom Cruise tam skočil mezi těma barakama a mám pocit, že on skutečně skočil mezi barakama. Jak byla ta honička, jak honil toho Cavilla, člověče. Tady byl jenom v jednom díle, protože byl prostě záporák. A ten, co je Superman a Geralt. Hej, co se děje s tou oblohou? Ubisofte, co je s tou oblohou, Moor? Proč bliká? Proč ta obloha bliká? Waterloo Bridge. Hej, to je poprvé, co tím mostem jedu. Nejspíš. Ty, jak má ty nohy. Jak ty nohy má na tom skútru a ty boty, kámo, to je sexy. Svým způsobem. FPSka jdou dolů,
nevím proč. A na Trafalgaru jdou většinou dolů, protože Trafalgar je náročný, ale nechápu proč, když Syndicate bych pochopil, protože Syndicate tam bylo hodně lidí, jako, tam jich bylo doslova tisíc, jako, ale tady je těch lidí pár na tom Trafalgaru. Co zase chce? Co zase chce? Tak kde je Malik Mor? Nedívej se do tého okýnka, kamera je tady, blbečku. Pořád si to musím opakovat. No já spíš kontroluji to, jestli jsem tmavý nebo světlý. Takže to ono. Je to dobré na kontrolu, aby se pak viděli, jestli se takhle, jestli správně sedím, nebo jestli jsem tmavý, takže je to zase dobré, ale ruší to v gameplay, jako, protože já pak vidím furt pravo nahoře nějaké okýnko, jako, a taky mi to znervozňuje. OK, tak co mám udělat? Takže se mám setkat, co? Tady. Ty, já nevím, kde jsem začal video, mor. Už asi vím. Já už vím, už vím. Mám tu počkat. Doufám, že bude den. To bude jako přes celou noc tady mrznout. Chudák, blbě se mi navlíkl. Jenom sukni a tričku, no. Chudák. Tak přijde Malik. To tam promrzla na kost. 5 hodin do 5 do rana tam byla. Tak to je promrzla na kost. Mám hackovat lidi, abych našel Malika. 5 hodin čekla. No, je to moje chyba, protože já jsem jí neměl dávat tohle oblečení. A já jsem jí to dal schválně. Hackuju nějaké Albionu, nějaké z Albionu, abych zjistil, kde je Malik, jasně. Albion nějaký jsem chtěl říct, Albion nějaký, ale to zní blbě. Takže budu říkat ty z Albionu. Čiči, tady je to zneřáděné. Nechoď do té vody! Ještě promrzne víc. No, nějaký chlap. Turista. Nevím, jestli to bude jako on. To taky není on. Uvolní ženská. Proč jsou tady ty stany? Oni tu stanujou, kámo, normálně. Malek je jako neviditelný, že ho nikdo nevyfotil, nenatočil na takovém místě. No tak je noc, no. No by fotil v noci Trafalgar, že jo. No oni tady jako ti lidi jsou furt jako vzůru, kámo, prostě půl noc jsem tu byl, plno lidí. Teď jsme tu 5:30 ráno a tady plno lidí. Ono to je asi uspůsobené tím, že tu stanujou. Takže jsou tu furt, jako. Že tu i přespávají. A už vím, proč to tady seka, protože tady je ten kouř, jako. Nevím, jestli od patkách najdu důkaz, že tam byl Malik. Nevím, je mi to takové divné, abych tam našel důkaz, že tam byl Malik. Nebo se možná schovává v koši. Ne, je tam vysílačka. Vybušna. And now law enforcement has full profiles on all of you. If you want to live, get on the ground and put your hands on your head. Yeah, I'll get right on that dickhead. No, no, you misunderstand. I meant so the shrapnel doesn't hit you. Čekal jsem, že to je výbušná vysílačka. Cože? Tak je výbuchy, kámo? Ten Malek se zbláznil. OK, všichni mi budu chtít vysypat teďka, že jo? A já mám jenom MP5, more! Bezo. Mám utéct, dař Bůh, já myslel, že je mám zabít. Ještě, že jsem neviditelný. Dobrá pás, Maliku, chválím, jsi velice vychytralý. Jestli ty seš Zero Day, vůbec bych se tomu nedivil. No, musíme tohle auto sebrat! Tak nic prostě, já si připadám jak GTA 3 teďka. Nemůžu dělat kotoly, protože to dělá jenom polský hitman. Takže jenom poběžíme. Hele, tohle staré auto sice pojede pomalu, ale teďka vystačí.
musíme prostě se dostat do bezpečí, no. Ale ten Malik udělal dobrou pás. Teďka má informace o mně a spojil se s Nigelem, aby je dostal Emo Childovou, no. Jasně, no. Tak já se tady prostě zaseknu. Já se tu prostě zaseknu. Tak jako... Já se tu zaseknu o pitomý auto, nějaký pitomý... auto. No super, no. No nějaký pitomý retardovaný auto se tu seknu. Ty kamo, já jsem měl nervy tisíce, dělal jako. Tohle auto ještě pomalý. Já ještě jdu jak retard. Tak co je more? Co je more? Proč jdu jak retardí? Co to bylo zase? On vylezl jako pomocí čeho? Telepatie? Z toho auta. Ale on mě ťukne a úplně se točím jako. To dělal to auto nebo volní? Bezva. A než se rozjedu v tomhle tanku, tak to trvá tisíc let jako. Doslova tisíc jako. Jeď more. A zás, už jsou za mnou. Najednou jsou všichni super přesní a otravní. Nazdar. To auto je stejně pomalé jak tank, takže než někam odjedu, tak to bude chvíli trvat. Jako. Bezva. Ty kamo, to je to nejpomalejší auto ever. To můžu jít pěšky, kámo. To můžu běžet, jako. Budu rychlejší než tohle auto, jako. To už je co říct, jako. Pane bože, tohle auto je snad 100 let staré. Tak z 30 let, kámo. A jestli tohle jsou taky 30. leta, tak tohle auto je doslova 100 let staré, kámo. A chci od 100 let starého auta, aby jelo rychle. Což nejde, protože ty auta jsou... moderní, ze současnosti, jejich současnosti, oni jedou rychle jak blesk. Ujel jsem jim, i když byli přímo přede mnou už jako. Porod, chci to Malika zmlátit jako. Bez váno. Díky Maliku. Jdeme do safe house, no. Což je na teleport. Takže jsme zjistili nic, jako. Takže kdo je Zero Day? To je fakt ten Malik, nebo ne? Nevím. Vypnu rádio. Teďka se teleportujeme do safe house. My tam dojedeme, to už je kousek odtuď. Okej. Mám nervy tisíc, jako. S toho Malika, kámo. Kamo, tohle auto je trash, to auto je trash, já prostě normálně bych, hele, kdyby to bylo jiné auto, tak bych normálně odbočil, ne, tohle auto odbočuje, jak kdyby byl, já nevím, ps, nevím prostě, retardovaný. SIRS has issued a statement that the terrorist organization DedSec is active once again. Už je to teroristická organizace, mor. If you suspect anyone of being a member of DedSec, report them to SIRS. Bezvano, jsme teroristi, pok. Myslím, že DedSec je aktivisti, ne teroristi. Ne, mor. Bez z tohle. Aha. Hruza, mám nervy tisíc, jako z toho blbečka. Proč je najednou půlnoc, když bylo 5 ráno? Tak jako je ta hra retardovaná. Otevři se. Je tam vlezem mor. Teď lodovačka 1000. Ne, teď nechci zprávy. Teď jdu do safe house. Mor, kámo. Mě by zajímalo, jak ta hra bude ještě dlouhá. Prý o té Mary Kelly, jak je ten průchod, tak je to prý jenom na 2 hodiny, ale já ještě dělám to, co je před Mary Kelly, protože ten, co dělal ten průchod, tak první udělal tohle a pak Mary Kelly. Ale tohle je hodně delší to s tím Malikem, jako. Kde ten Zero Day? To je jako ten Malik, nebo kdo? Nebo to je čaroděj ze země Oz, jako. Ten Zero Day. No není to on. Aha, hele, tak to je ten pátý záporák lidí, hele, Malik je ten pátý záporák, hele, vidíte napravo, ne? Protože ten napravo byl tajný, to si děláš srandu, ne, jako,
Tak jako ten pátý záporák je ten malej jako? Já si myslel, že to bude něco jako... Jasně. Já jsem využívat decek, hej kámo, ale já si myslel, že Malik je jenom nějaký chudák, co nám pomáhá. Jo no, to jsem nečekal, že Malik je ten záporák. Takže kdo je ten Zero Day? Tak kdo je hlavní záporák? Ten Nigel jako takový ten úplně hlavní jako, chápete? Jak to bylo ve dvojici, ten Dušan. To je buď ten Nigel, nebo ten Zero Day. Já to počítám podle toho, kdo, koho zlikvidujeme posledního. Tím budu počítat, že to je hlavní záporák. Zajímavá matematika. Hej, ten Malik je ten pátý, čověče. To jsem nečekal, jako. Jsem čekal, že ten pátý bude úplně na konci, že on bude hlavní záporák. Už mi leze na nervy ten Malik, už mě úplně z něho teču, kámo. Ale vlastně vy první máte zlikvidovat Malika a vlastně až pak toho Mary Kelly. Jo, jenže já to dělám opačně. Hekl nás. A jo, kanadské velvyslanectví, nebo co to je? A musím mlčet, je filmeček mor. SIRS new director of counterterrorism Richard Malik issued the following statement. I call upon my counterparts around the world to treat the dead set threat with all due vigilance. They are not a resistance. What are they resisting? They are an international terrorist militia. And along with my counterparts at the Five Eyes Nations, I am building. You get the idea. You're fucked. Surge is fucking us raw out there. Let's take him out already. Yes, I wouldn't recommend that. All scenarios show DedSec's odds of survival approaching zero before he can be found. Malik probably worked out the same thing. A few of us thought about that. Bugley, bring it up. Done. The working theory is this. Blowing up a government building like Canada House would require bribes, an infiltration team, materiel and so on. Without leaving a paper trail, it would be impossible. Some of you nicknamed this paper trail the Malik dossier. We're going to break into SRS headquarters, steal it, and prove Malik was behind the bombing. If we're lucky, we might even find some details on Zero Day. Your missions list has been updated. Okay, tak jdem na to, no. Kdybych byl streamer, tak bych dal donate gol na židli, protože ta židle je totálně zničená, kámo. Ale já to nějak přežiju, jako vždycky. Aha, mám ho zabít prostě. Nemám být naživu, říkala. Počkej, infiltrovat velitelství Sirsu. To možná ještě stihneme, jasně. Jo, počkej, to znamená, že on jako záporák jako Sears, ona, ta Sky byla jako Bloom, Nigel jako Albion, Mary Kelly jako Kelly a to je ale logo DeCeco tady to nalevo, ne? Ten Zero Day tím pádem, že ano, protože logo DeCeco je právě tohle. Aha, to je vlastně podle frakcí. I když jako všechny frakce stejně zastupuje Albion, ale fakt jako ty čtyři, všechny ty ostatní záporáky, no vlastně Mary Kelly má vlastní armádu, ano. Ale myslím toho Malika, co jako Sears, tu Sky i jako ty další dva záporáky zastupuje prostě Albion. A Nigel je ředitel Albionu, ale víte, jak to myslím. Jo no, že oni nemají vlastní vojáky, jako ten Sears ani ten Bloom, no. Ale Bloom nikdy neměl, ani v prvních dvou dílech. Ty kam už tam lezeme sam po třetí, jako. Jo no, ale Zero Day má asi vlastní vojáky, nebo bude taky používat Albion, to by byla blbina. No už by byl zajímalo, kdo je ten Zero Day, kámo. Já si myslím, že on bude jako hlavní záporák, což je jako logické, protože kdo může za to... za ty bombové útoky ze začátku, přece ten Zero Day, ne? Ne DeCec, jak to na nás hodil. Takže Nigela asi zlikvidujeme dřív a toho Zero Day je jako naposledy, jako posledního. Člověče, třetí video a melu totální nesmysly. Já vím, já tu řeším příběh Ubisoft hře. Tak ale když to hraju, tak co mám jiného řešit, mor? Ty jich bugy, co tu jsou, jejich nelogickou umělou inteligenci, otravný úkoly, které jsou ve stylu, jdeme zase do velitelství a furt dokola, jako že furt to je dokola, o tom mám mluvit.
Nebo o čem mám mluvit, Maud? No, celý ten neděl budeme hrát za tuhle borku, protože jsem si nakoupil to oblečení a bylo by to škoda, kdybyste to neviděli, no. I když vypadá docela divně. Aha, minule jsme museli jít do té hlavní budovy, teďka do té menší. Jak jsem tu minule vlezl a hned mi začali na mě útočit, more. To je pravda. Aska. Někdo vypl tu kameru, more. Nějaký blb. A tady je to blbě řešené, protože ono je tady, je to i venku jako zalejzrované a je to ruda zóna i venku, což je blbý, no. A nevím, kde je tady vypínač na tyhle blbiny, jinak bych už jim tam vlezl. Jenže oni jsou tady vychytrali v tom Sirsu. No a no, nejsou. Kdyby byli, tak by to tady měli chráněné taky. To jsou pitomci. Minule jsem si toho nevšiml tady. Tak jdem. Let's go. Terminál, bezva. Terminál je tam, někde v pytli zas. Kde to je zas? Jo, tady. To není chráněné, pitomci. Velice dobrá ochrana. Jak Blumu, no. Tam to bylo taky blbě ochraněné. Nebo MI6, tam to taky bylo blbě ochraněné. Dělají, že jsou super chytří a pak mají ochranu nula, takzvaně. Nebo malou. No. Jo, tady, tyhle dveře, já zapomněl. Ten technický bod je tady? Super. Zrovna tady mám cestu. Počkej, to není cesta jako dovnitř? To byla cesta k tomu bodu? Tak si jako... retard? Ale můžeme takhle se skočit. No a jak mi to jako pomůže, jako? Ach jo, to byla cesta k tomu bodu, lidi. Já jsem myslel, že to byla cesta dovnitř. Počkej, to dám. Seskoč. Seskoč! Ona neklečí ani. Chlapci všiml, že jsem stál. O, ona proběhne a není poplach, more. Co to je za způsoby tohleto? Mor. To je fakt jako rakovina. Tohleto. Tahle ženská je docela kočanda. Škoda, že Albiona nemá žádné schopnosti. Ta ženská se mě vyděsila. LOL. Ona se mě vyděsila. A tady se mám schovat za co? Za ten automat nebo co? To není automat, to je nějaký panel. Počkej, potřebuji nějakou kameru. Potřebuji vypnout tohle totiž. Ne. To je chlap nebo... Aha. Dobrý den! Já se tu procházím. Aha, tak to se nepovedlo vůbec teďka. To se vůbec nepovedlo. Jsem úplně zapomněl, že tam můžou být nějací chlapy. Vezma. Tady mají nedoperační středisko, jsou v Sirsu retardovaní. Okay. Nechci nikoho zabít, nechci, nula zabití bude dneska. Tady v tom Sirsu. Musíme stejně někam nahoru. Ach jo, tak budeme zabíjet, protože... Digi klíč má tam ta blbka. Bohužel. Aha! Já jsem nikoho nemusel zabít, někdo má klíč tady. Ach jo, a to jsem slíbil, že nikoho nezabiju tady. Bohužel no. Nepovedlo se. Já jsem myslel, že má klíč jenom ona. Jdeme. Ne, já tu nejsem! Počkej, to vede kam? To vede do výtahu, který nejde zapnout! To je past, to je slepak tohle to úplně. Proč jsem to získával, ten klíč, úplně k ničemu. Počkej. Co to je, aha. To je tady normálně, já si myslím, že mají nějakou technologii. Super, vidí mě. Víte, co je nejlepší, že já vůbec nevím, kam mám jít, jako klasicky. Taková ta klasička. Je to někde nahoře, jako. Tam to je. To je zase flek, kámo. A MP5 úplně napítal zbraně, jako. Každopádně, jako. To je někde zase tady prostě.
A že oni jsou neviditelní. Začali být. Až tam P5 je prostě úplně napítal, jako. Ráže na ně, protože je 9 mm. A oni jsou totálně opancerovaní chlema. No, takže zemře plno lidí a pak zjistím, že jsem je nemusel zabíjet, jako. No jo, no. Tak, ale to je taková ta klasička, vidíš, já přemýšlím a říkám si, tak jak se tam mám dostat? No tu potkáme enemáka, který je detonuje, bezva. Ten výtah, ale ten výtah je neaktivní, jako, tak co jako? Vidíš, on je prostě neaktivní, jako. A tady se dostanu, jako, že bych tam vylezl jak Spider-Man, ale na to můžu zapomenout, jako, no je to doslova kde, jako, tady, což je kde, jako. Ale fakt, jako. A to je venku! To je venku! Bezva. To je venku! Neříkej mi, že to je na střeše, more. Tak kde to je? To je na střeše, že? Kde to je, more? No, už to říkat znova nebudu. A nebudu se nervovat. Nula hrotu bude dneska. Hej lidi, ono je to na střeše, prej. Takže já jsem úplně zbytečně tady zabil spoustu lidí. Bezva, no. Ono je to nejspíš na střeše, prej. Na střeše to je, prej. Bezva, no. Což znamená jedinou věc. To, co vždycky. Tady vypnu tu blbinu a jdeme pryč. Bezva, no. Celou dobu, kámo, je to na střeše a já tady doslova teču, jako. Ale to je doslova celou dobu na střeše. A já jsem myslel, že musím nějaký... Úplně zbytečná přestřelka, jako úplně zbytečná. Začal jít sem, jako že? Ne tady, kde jsem byl, že? Tak! Nem, kdo je větší retard? Ubisoft nebo já? Zvolte si, já si myslím, že já. Začal jít sem, že? Aha, jenže ono se tam není jak dostat. Tak jako taková ta klasika, no. Když se motáš a říkáš si, já jsem úplně retardovaný, jako. Bezváno. Takže nic, prostě. Tam se nedostanu, prostě. Leda bych lezl po zdech, jako, jak Spider-Man, jako. Nedostanu, no. Ach jo. To tam prostě není naprogramované, aby se tam šlo dostat normálně. Ani pavouk by se tam nedostal. Úplně zbytečně jsem se tam s nima střílel, stačilo. Já jsem zavolal to druhý, to není čvereček, ale křížek, pane bože. Ten nejdu slyšet, hele, takhle mám sedět celou dobu, jako. Ale takhle to nevidím, protože jsem slepý na jedno oko a druhé sotva vidí, takže. Ježak. Bože. Bože. Zbytečně jsem zabil nevinné lidi, co dělají blbou práci. Musí dělat žoudáky, aby měli plno peněz. Ale oni počítají, že můžou umřít, ale v Londýně asi ne, no. Mlč. Jinak ti to dám na hlavu, jako toho drona. Nebudu mluvit, jenom tam vyletím. Ne, no je to celou dobu na střeše. Obvody, zabij mě. Já jsem vůbec nemusel jít dovnitř. Jak se to říká, cry baby emote, takový neexistuje. Bezva. Máme tu, hádejte co? Obvody. Bezva. Jsem rád. Doufám, že budou lehký. OK, zatím jsou. Kamo, já jsem vůbec nemusel jít dovnitř, ale vůbec! Proč tak řvu? Protože jsem daleko od mikráku a můj mikrák stál 800 korun, takže musím do něho řvát, aby mě šlo slyšet.
Okay. Kámo, mi je zle. Já nemusím jít dovnitř, že ano. There's an intruder in the building security systems. I don't... Sorry, channel is being hacked. I've taken control of building security. A jo, takhle. Takže já jsem to měl první hacknout na střeše, já se mě tam musím jít. Takže jsem tam šel zbytečně poprvé, ale podruhé tam nepůjdu zbytečně. Takže jsem tam stejně musel jít. Ale až potom, ne? Jít poprvé tam. Oni se tu naspamovali, ti pitomci. Maliku, mlč, prosím tě. Ano. Mě je zle. Jo, najednou to jde. No aspoň, že máme ten digi klíč z minula, takže to můžeme jít hned. Jo, jsem pro následování. Chytrý Malik mi do toho bude říkat keci, které mě nezajímají. Tak jdem. Loading. Mě nezajímá, co říkáš, kámo. Mafie, mohl bych zahrát volnou jízdu. To jsem neskoušel ještě, lidi. Já jsem tu hru jenom dohrál, tu mafii. Mám zase mafii, ale podívejte se. Hezké, co? Tady se mám dívat. Ne tam. Tůsty. Hustý, mi se líbí hlavně ty sochy tady. Čeče, a už bychom měli ukončit díl. Vypadá jí hezky. Čeče, čoviče. Bude na dlouho tady, že? Mám zapojit Bugleyho do filamentu, což je tohle. No, tak jdem. Teďka ho budeme muset chránit, protože teďka tu na pochodu je superkomando Albionu bez tak. Si myslím. Ale no tak. Tak nic. Ale komando přijde, že? Microwave drones, one of Filament's novel intrusion countermeasures. They use little microwave cannons to selectively destroy compromised hardware. Co to je mikrovlné drony? Co to je mikrovlný dron? Any bright ideas? Try hijacking one of the microwave drones and use it to shoot the other ones down. Aha, a to je co? Kamo, proč tam pětka tak řve, když má tlumič? To je nějaký bug? Tam je sklo, more. Ty dronové jsou bojoví. Že to mám udělat tím dronem? Proč ta MP5 má daný tlumič a střílí, jako kdyby byla bez tlumiče? Co to je za nesmysl? No takhle. Akorát jsem všechny tady vydrážil, more. Počkej, když zničí toho drona, tak splním úkol, lol. Tam jsou nějací chlapi, more. Ale mě tady opruzujou drony ještě. Počkej. Já to nepotřebuji vypnout, já to potřebuji hacknout. No, tak načti. Někdo tu je. Někdo tu je. To je zajímavé sklo. To sklo není vůbec rozbité, ale stejně je můžu zabíjet přes sklo Ubisoft. A jako drony ne? V tom jako... Nechci posily! Jako přijedou posily, když jsme jako v interiéru a je to na loading. Kde přijedou ty posily? A já tam nemůžu jít. OK. Můžu se zeptat, jako pochopím, když to sklo rozbiju. To pochopím. Ale ono to sklo není rozbitý. Ale drony nemůžu zničit, sleduj. Aha, tak to jo, to jsem nevěděl. To jsem nevěděl, lidi. Ale proč to sklo se nerozbíjí? To sklo dělá jenom tohle, jako. Co to je za sklo, Ubisofte? Ubisoft sklo? Chudák se zabagoval. Tak je retardovaný. Bez vám, ještě jeden.
Mimochodem ta zbraň křičí, jako kdyby ten, jako ona ten tlumič má nasazený, ale prostě dělá jako, že ho nemá nasazený, i když jako vizuálně jde vidět. Ten poslední dron se schovává, more. Je to trapno dron. No. Blbeček. Počkej, já ho takhle hacknu a jasně. Super Ubisoftsko, top kvalita. Ano. Bez vás. Nechci obvody, prosím. Any bright ideas? A full power cycle will reset his connection and give us enough time to complete the intrusion. But filament uses three quantum processors with independent power. Ježiši. We'll each individually. So we just unplug the lot and plug them back in. Close enough. Aha. Aha, jasně, a teďka najednou půjde jít do té lokace, i když byla zavřená. Tak kdo je tady ten retard? A najednou to jde, najednou se to otevřelo skriptem, jasně. Mhm, jasně, ale předtím jsem musel přes nerozbitné sklo, které jako je divné, střílet do drony. To sklo se nerozbilo, ale i tak šlo střílet přes něho. Já už nemůžu, prostě, to je nesmysl jako. Najednou tady můžu jít, protože skript. Hra z tohoto roku a má skripty jak hra, co je 15 let stará. No ano, nebudu si stěžovat, pouze konstatuju, to není stížnost, to je konstatování. To já myslím, že budou obvody. A ono to je jenom plug and unplug, nebo jak se říká. And unplug. Lol. Co to je filament? To je taky nějaká umělá inteligence? Nemám naboje do svojí MP5-ky trapné. Prosím, žádné obvody. Chci tuhle misi jenom dokončit. Nebo tuhle část. Aha, teďka přijde totální gang. Defend. To jsem čekal, ale dříve. To se musím bránit všechny a já jsem jako blál. Tak to je rakovina, jak prase tohleto. Aha, jasně. Přiletí dron a zničí to. A mám doslova super zbraně. A to budou utočit jenom drony? Ale kámo, oni to všechny deaktivovali, ty drony. A já jsem nestál nic, jako. Co to je zase za trash tohleto? To je trash? Ono se všechno vyplo, more. Nebo to tak mělo být? Nebo jak to mám jako stahovat? To je pravda, to máš pravdu, Bagley. Ty drony jsou otravné. A to chci stávat rychleji, kámo. A to budu jako pobíhat od, co to je za retardaci. Já je mám likvidovat, že? Já už nevím, kámo, já jsem zmátený jako. Jo, jasně, aha, jasně, to je, co to je tohleto? Co to je tohleto? Mhm, jasně. Takže 8% bez má, to jde rychle. Pitomé drony, more! Mlč! Já nejsem tvůj nový táta, co to Bagley kecáš, kámo. Já vím, kámo, ale oni ty drony se tu spamujou. Kámo, ale ono se tu vůbec nestavujou ty data! A já to vím, ale ono se to nestavuje, kámo! 8%, já to chci stáhnout, ty data. Proč se to nestahuje? Bože, já jsem zase z té hry na nervy. A tahle ochrana je úplně retardovaná. Ach jo. A jak to funguje? Já přijdu a najednou se to stahuje. Bezva. Takže tu budeme doslova dalších 15 minut chodit sem a tam a střílet drony. Můžete mi říct, proč nepřišli vojáci? Já jsem čekal chlapy. Ne retardované drony. Jasně. Jasně, když mám zničenou židli, more. Tak jak mám prostě dojet na zpátek, jako. Až to řeší drony. Mě to vadí tohle. A jak to jako mám stáhnout rychle? Kdyby se to rychleji stahovalo. Hej kámo, ale já vůbec nechápu princip tady. To mám jako jak rychle ochránit, když musím odbíhat. Počkej, já to hacknu.
Bude rychlejší. Jo, jasně. Jasně, zase to musím udělat jako dronem. Jasně. A najednou přijdou vojáci. Co to má být, more? Já nemám čas na mluvení, kámo. Najednou přijdou vojáci. Já jsem to měl udělat dronem, lidi. Já jsem nevěděl. A oni zase přijdou, nebo co? Jako chápete to? A oni se najednou zpomují vojáci. Ty, já si připadám jak retardovaný v té hře, jako kdybych byl prostě ve hře, co dělali retardovaní. Nemám naboje, prostě nic nemám. No to ten dron si tam hackuje veselé jak retard, jako prostě já ho vysypu. Kamo, to je tak divně vymyšlené úplně. Chápeš to, první tam pobíjám se, má tam jak blázen. Vezvám. Ano, ale já tady musím řešit vojáky, kteří se najednou začali ukazovat. A především nemám munici. Takže tady doslova budou chodit a takhle prostě všechny bouchat, jako. A do toho mi Bagley bude furt říkat nějaký nesmysly. Tady mě kurňa nezajímají, protože nemám čas číst ten text. A neumím anglicky tak dobře, abych jim rozuměl. Takže to budu pobíhat, budu poslouchat Bagley, keci. Jsou tu mikrovlnné drony, pomož mi. A co jako, do toho budou se spamovat miliarda pitomých animáků? Ano, ano, pane, ano. Hrá na nervy. Bezva, oni se spamujou z super směru. Mám trochu nervy z té hry, bohužel lidi. Protože z toho, jak je to vymyšlené, myslím, aby se ukazovali okamžitě vojáci. Chápete? A třeba ani ne drony, že by to hackovali ti vojáci. Ne, oni to udělali takhle. Najednou nevíde sem jako, já jsem nevítelný prostě. Jsem zabednou, blbečkové. Myslím, že přijdou okamžitě vojáci a budou to chtít hacknout. A ne, že to dělají drony, že první se ukazují drony a pak se najednou začnou ukazovat vojáci. Bezo. Najednou se to stavuje v pohodě. A oni mi hledají, jako kdybych byl v třetí dimenzi. A najednou ví přesně, kde jsem. Jak to najednou zjistil? On je Robocop. A hlavně, že před rukou mě hledali, vůbec netušili, kde jsem jako. Najednou přesně ví, kde jsem. A jo, podle dronu. To je místo boss fightu, že tohle. Jestli tohle je místo boss fightu, tak bych radši si dal boss fight s Malikem. Prostě bych si dal polského hitmana a prostě by ho byl boss fight na pěstí. Než tohle je trash. Ale nemám munici, mor. Někdy je ta hra fakt na nervy, jako. Ano, dron, co mi zaměřuje bezma. Ty drony nesnáším, kámo. Ano, mám MP5, ale mám MP5 s tlumíčem, ale střílí, jako kdyby neměla tlumíč. Bezva logika. Dron se zapl, vypni se blbečku a už se nezapínej, prosím tě. Zapojíme Bagleyho a jdeme takzvaně do kopru. Protože už mám nervy 1000, jako. A to už je co říct, jako. Fuj, ještě mám něco na ruce, mor. Ty, já na té ruce fakt něco mám. No fuj. Bože, a najednou všichni zmizeli, protože oni tam ve skutečnosti nikdy nebyli. Promiňte, že jsem se nervoval, ale fakt to bylo trochu na nervy. Too old, too young, too ugly. Too female. Ah, there he is. Hello, Malik. You've been disconnected. LOL. Is it just me or does he look constipated? Right, wouldn't be a briefcase wanker without his briefcase. Chce odejít, nemůže. Lock the door on him. Don't worry, there's no way that's going to... Oh, no, it worked. Oi, what the hell, mate?
Well, that's a wrinkle, isn't it? Udíká blbeček. Is he seriously going to try to get away in a car? A car connected to the city-spanning network of automated surveillance devices? That I control. Auto-drive now enabled. Fuck! Hello again. You know, for all your steaming, you don't exactly think quickly under pressure. Malek je velice inteligentní. Sednu si do autonomního auta. On mě nedostane. Výborně, Maliku. Ty jsi úplně chytrý, kámo. Ty jsi normálně genius. Ty máš IQ 1000, kámo. Prostě si sedneš do něčeho, co může ten, ta umělá inteligence hacknout. Ty jsi úplně genius, kámo. Úplně genius, kámo. To je úplně... Já jsem retard. Tak nevím, kdo je víc retardovaný, Malik nebo já? Já? Made the mistake of getting into a self-driving car that owed me a favor. It's taking him to a secure location. So, why exactly can't we just drive that car into the river? Believe me, I'd love to, but he might be part of Zero Day. I just don't know how this all fits together, but we need to find out. You hear that, Malik? You're going to help us for real this time. Bloody hell, you insane robot! Slow down! To máš za to, blbečku, že si velice máš IQ 1000, jako všechny přechytračíš a pak vlezeš do autonomního vozidla. LOL! Měl si jít pěšky. To je dobře. Teďka si ho užijeme. Teda to uvidíte příště. Čas ukončit díl, protože už je to doslova hodina. Nejdelší díl. Vyslechnout Malika v safe house. Barbaři v bráně se to jmenuje, ten úkol. Ale příště no. Mlč už, mlč. A teďka nechci. Počkej, poslechnete si to a já dojedu do safe house. Disputes the veracity of the documents, though sources within the organization claim that Richard Malik himself has fled the country following what one described as an unprecedented and humiliating data breach. As more of the dossier is independently verified, counter-terror experts speculate that the bombings earlier this year may have also been misattributed to DedSec. Tak to je všechno, no. Dojedeme do safe house a konec. Ten neděle je nejdelší, už trvá hodinu, no. Kdybych se nezdržoval v tom Sirsu a nebylo by na nervy tam ta blbina, tak už by to bylo, no. Příště si Malika trochu jako užijem, jako. Já si ho užiju velice, já si ho vychutnám takzvaně. Bude takzvaný TA time, jak říkají streameři, počkej, kam jdu, tak ne, jo. Takže to skončíme v hospodě, já si přepnu jinou postavu. A tak, no. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a příště výslech našeho miláčka Malika. Takže naprosto nazdar, lidi.